Zdravím u souhrnu zpráv na kanále Co se řeší. Přitáhnu si ty svoje krámy a jdeme na to. Distribuci této vagíny, této vakcíny. Začali jsme mít mozky trošku vymité, tím luxusem západní. Moment! Kaas evenement van Nederland georganiseerd. Seel Kampen. Burgemeester, wat is er nou zo bijzonder aan Seel Kampen? Als je de mooiste... Ústavní soud odmítl stížnost advokáta z Prahy, který neúspěšně zpochybnil dočasné zablokování některých českých webů po vpádu ruských vojsk na Ukrajinu v roce 2022. Důvodem zablokování, které trvalo čtvrt roku, byla obava vlády z šíření dezinformací. Si stěžoval na to, že kvůli blokací webu nemohl čerpat informace, které čerpat chtěl. Ústavní soudci stížnost označili za zjevně neopodstatněnou, uvedl v usnesení publikovaného v databázi soudu. Změny klimatu byly již v minulosti označeny za hrozbu pro pěstování kávy a surovin pro výrobu piva. Další obětí těchto změn by se mohla stát i další položka na jídelníčku – sladkosti. Ceny cukru jako komodity jsou totiž na globálním trhu nejvyšší za posledních 13 let a mezi příčinami růstu cen jsou i obavy z malé úrody kvůli rozsáhlému suchu v Indii a Thajsku. Zemědělci z Chomutovska v pondělí vyjeli na protestní jízdu. Chtějí tak vyjádřit podporu německým farmářům, kteří se v minulých dnech bouřili proti škrtům tamní vlády a také upozornit na problémy tuzemských rolníků. Protestující vyrazili z traktory na silnice, jedou k hraničnímu přechodu s Německem a zpět. Před měsícem se konalo poslední rozloučení s Karlem Schwarzenbergem a uzavřela se i peněžní sbírka, která ho provázela. Rodina před pohřbem všechny požádala, aby místo květin a věnců raději poslali peníze řádu maltéských rytířů, kterého jsou Schwarzenbergové tradičně členy. Válka na Ukrajině zuří a zuří, byť prý především ruské útoky komplikuje počasí. Přesto prý Rusové chystají další protiofenzivu. Mezitím Mezinárodní výstavní fórum v Rusko se sídlem v Moskvě otevřelo 14. ledna výstavu Armáda dětí ruského ministerstva obrany, která má děti vzdělávat o armádě a kariéře v ruských ozbrojených silách. Ruské letectvo prý zažilo nejčernější den od počátku invaze 24. února 2022. Výbuch tlakové lahve a šířící se požár zcela zničili v neděli kolem poledne karavan s přístřeškem v Bučevsi na Jičínsku. Zranili se přitom muž a žena, kteří se snažili oheň nejdřív sami uhasit. Vyšetřovatel hasičů odhadl škodu na 450 tisíc korun. Doprava ve vládní čtvrti v centru Berlína je kvůli velké demonstraci zemědělců proti vládním škrtům zablokovaná. Problémy jsou kvůli kolonám traktorů i na příjezdech do metropole. Hlavní část demonstrace sice začne až později dopoledne, do hlavního města se ale farmáři s traktory, nákladními auty a dalšími zemědělskými stroji sjížděli už od víkendu. SPD pro lepší lidi. Toto označení se začalo šířit mezi Piráty a jejich ideovými souputníky pro Občanskou demokratickou stranu, protože v otázkách lidskoprávních hlasuje s SPD podobně. Ze členy ODS vzbudilo toto označení pobouření a přišel protiútok, že Piráti jsou komunisté pro lepší lidi. Šlo zejména o hádku v evropských kruzích, protože v ní účinkoval europoslanec Peksa. Seznam zájemců o post slovenského prezidenta se dál rozšiřuje. Kandidaturu už ohlásil i předseda krajně pravicové lidové strany Naše Slovensko Marián Kotleba. Politik odsouzený za šíření extremistických ideí tvrdí, že chce Slováky ochránit před globalisty. Vstup do prezidentského klání v neděli potvrdil i šéf Slovenské národní strany Andrej Danko. Ukrajinským ozbrojeným silám se pravděpodobně podařilo sestřelit ruský letoun včasné výstrahy a velení A-50 a poškodit letoun IL-22M, sloužící jako létající velitelské středisko, uvedl portál Ukrajinská pravda s odvoláním na sociální sítě a vyjádření ukrajinských představitelů. Ruská protivzdušná obrana v noci sestřelila nad Kurskou oblastí 3 ukrajinské taktické rakety .U, uvedlo ruské ministerstvo obrany. Prezident Petr Pavel podpořil v Tel Avivu Izrael v jeho boji proti teroristům z palestinského hnutí Hamás. Jsme solidární s vaším právem bojovat proti terorismu, řekl po setkání s prezidentem Izraelem Yitzhakem Herzogem. Čeká ho i jednání s premiérem Benjaminem Netanyahu i setkání s rodinami rukojmích, které v říjnu unesli teroristé z Hamásu. Vít Rakušan na páteční tiskové konferenci přiblížil změny, které resort chystá v legislativě týkající se zbraní. Základem je moderní registr zbraní, který by měl fungovat od 1. ledna 2026. Měl by spojit lékaře s policisty a zprůhlednit držitele zbraní. Bude jistě přínosem, ale počkáme si na něj 2 roky. Ze znásilnění a vydírání stojí před soudem muž, který podle obžaloby na louce u ubytovny na Chrudimsku povalil nezletilou dívku a hladil ji mezi nohama. Zastavila ho až jiná žena, která na něj křičela, ať toho nechá. Muž od svého jednání upustil, dívce však pohrozil, že jestli o tom někomu poví, přijde zas. Hrozí mu až 12 let ve vězení.
Panují obavy, že pokud Ukrajina padne, bude Rusko pokračovat v dobývání dalšího území. Současně ale tuto obavu zmírňuje myšlenka, že proto by Rusko muselo své síly obnovit. Vědec zabývající se bezpečnostní politikou a jadernými zbraněmi na Univerzitě v Oslu, Fabian Hoffmann, však varuje, že tolik času v NATO nemáme, protože válka proti NATO a válka proti Ukrajině by byly diametrálně odlišné. Šlo by hlavně o odhodlání. A na Ukrajině se ukazuje, že právě to Západu chybí. Ve švýcarském Davosu začalo každoroční světové ekonomické fórum. V centru pozornosti zástupců vlád více než 100 zemí, důležitých mezinárodních organizací a více než tisícovky manažerů a podnikatelů budou válka mezi Izraelem a Hamásem, válka na Ukrajině či inflace a technologické změny. Česko budou reprezentovat ministři zahraničí Jan Lipavský a průmyslu a obchodu Josef Síkela. Točené pivo v restauracích je mnohem dražší než balené z obchodu. V té mizí zejména z vesnických výčepů. Hospodským tak tíží hlavu nejen vyšší sazba DPH a s ní i pokračující zdražení piva v gastronomii. Svízelný je pro ně především rozdíl mezi cenou piv, jež nakupujeme v obchodech, a dvakrát až třikrát vyšší v restauracích a hospodách. To je pro dnešek vše. Napište do komentářů, co si o tématech myslíte. Já se s vámi loučím písničkou a vy dejte odběr. Čau. Money, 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 it's a rich man's world. No, tak to je Abba.